jednodušší. Ujeli jsme dalších pár kilometrů a už to začíná být větší sranda. A zase si dáme předjížděčku ze Split Streamu. Tak. Ty jsme využili právě. Majku, jak jsi to říkal? No, vlastně vyjeli jsme ze vzduchového pytle. To spočívá v tom vlastně, že závodník je nalepený vlastně za jezdcem před ním. Jasně. Vlastně v ten pravý okamžik, ale víš ho míjí. Jsou to centimetry, jo. Jasně. To předjede a tím pádem... Asi takhle. Právě jsme předjeli Audi A6. Když se do telefonu, tak nám to bych asi tak. Ale to je právě protože jsme využili toho vzduchového pytle, že? Jo, přesně tak. Přesně takhle. Ale jsou tady takový větrný porivy, že velmi brzo nás vzduchový pytel pošle někam do tamhle doleva. No jasně, to je úplně nejlepší, co se mohlo stát, aby nás takhle zabrzdil tenhle člověk. Proč? Bože, proč? Zrovna když jsme předjeli to Audi, takovej úlovek, vole, teď nám to, no jasně, jsme pánové, vole, ztrácíme. Audi, už ho telefonoval.